Poměrně nedávno a rozhodně ne v předaleké galaxii se zrodila myšlenka na spojení univerza hvězdných válek s herními možnostmi pohybového ovládání Kinectu. A věřte nebo ne, výsledkem společné práce studií Microsoftu a LucasArts je docela zdařilá hra. Přičemž nemusíte být žádný velký fanoušek sci-fi fenoménu George Lucase. To ale neznamená, že by ve Star Wars pro Kinect chyběly známé postavy a reálie. Už samotnými průvodci s dařilou uživatelskou nabídkou jsou sympatiáci C-3PO a R2-D2. A i v jednotlivých herních režimech narazíte na řadu charakterů z filmové hexalogie. Velkou devizou Kinect Star Wars je herní a žánrová různorodost. Ze 4 režimů si každý snadno vybere to svoje. Hlavní kampaň Jedi Destiny v sobě kloubí, tedy vyjma tancování, téměř všechny atributy hry. Nejprve si osvojujete základy používání světelného meče a síly. Důležité jsou však i další pohybové prvky, které jako mladičký padawan využíváte. Ať už jde o skákání, různé úhyby a přemety či rychlé přesuny vpřed, Kinect vše snímá vcelku s přehledem. Jediná výtka patří ovládání světelného meče, jehož korigování je hodně ošemetné. Takže po většinu času raději budete nepřetržitě mávat sem a tam. O něco lepší je to u soubojů s bossy, kdy po většinu času vykrýváte výpady protivníka, abyste mohli zasadit finální ránu. Trochu cviku vyžaduje i správné osvojení jedajské síly, díky které můžete jak likvidovat nepřátele na dálku, tak s nimi manipulovat. Pakliže si naleznete správné postavení a načasování, je využívání nadpřirozených schopností zábavné a na určitých místech hry i dosti potřebné. Častokrát také usednete za pomyslný volant speedrů, popřípadě do kokpitu vesmírného útočného plavidla. V těchto případech funguje snímání vašeho pohybu takřka bezchybně. Stejně tak výborně odvádí Kinect svou práci u závodu kluzáků. Jejich ovládání si vystačíte jen s pohyby rukou, kdy každou regulujete rychlost jednoho z motorů. Problém však může nastat, máte-li tou samou rukou například aktivovat automatickou regeneraci nebo se zbavit nastražené pasti. Pohybem vzhůru totiž snadno ztratíte rovnováhu, což občas vede ke zbytečnému opakování daného závodu. Je tu i jakési upgradeování podů, ale svým rozsahem pomalu ani nestojí za řeč. Zmínit jistě musíme i zbylé herní mody, u kterých však musíme být o něco kritičtější. Podované řádění Rancora sice není vyloženě špatné, hodiny u něj však neprosedíte, tedy neprostojíte. Koneckonců ani taneční minihru s remixovanými hity současnosti nelze považovat za něco nepovedeného, ale i díky malému počtu skladeb a absenci důkladnějšího tutoriálu je to spíše chvilková záležitost. A jaký je konečný verdikt? Kinect Star Wars jistě mají své chybky, mají ovšem i řadu kladů, zábavných akčních pasáží a výborný hudební podkres, což z nich dělá jednu z nejpovedenějších pohybem ovládaných her.